jsme ve Slatině nad Úpou u historické zvonice, abychom si řekli, jak lze vyřešit automatické zvonění a proč se to dělá. Prakticky každá kaple, každá zvonice, každý kostel měl svého zvoníka. Ale v současné době lidé nemají čas se tomu věnovat, takže my jsme se tady setkali se 85letou paní Beliovou, která nás naučila, jak zvonit. No a to, jak ona to dělala, to jsme promítli do řešení toho zařízení, které tady používáme. Tomu zvonu je potřeba věnovat péči a rozhoupat ho s láskou, rozhoupat ho něžně. My používáme speciální způsob, kdy sledujeme pohyb zvonu průběžně. Máme tam na to senzor a vyhodnocujeme každou dobu kivu, takže víme, jak silně do toho zvonu srdce udeří a máme to nastavené tak, aby to nebylo příliš. Jemně zvon uvedeme do pohybu a jemně ho zastavíme. V každé zvonici najdete stejné vybavení. A tady ve Slatině to všechno je ve velmi pěkném stavu. Zvonová stolice je historická, závěs zvonu je historizující, prostě velmi pěkně provedený, novodobě vypracovaný a zvon je zavěšen tak, jak se to má dělat. Naše zařízení je unikátní v tom, že jsme do všeho toho vybavení, které ke zvonici patří, prakticky vůbec nezasahovali. K ovládání, spouštění a zastavování pohonu zvonu používáme jednoduchou webovou aplikaci, která umožňuje ve zvolených časových intervalech nastavit zvonění anebo přímo vstoupit do řízení povolem start a stop. Náš systém a hlavně know-how uložené do řídicího programu umožňuje kontrolovat stav zvonu, stav zvonové stolice v průběhu zvonění a předejít tak možným závadám nebo havarím. Všude ve světě, v Německu, ve Francii, v Itálii i jinde, najdete automatické strojní zvonění. A to je asi důležitá věc, jako vědět, že se to takhle běžně používá, že to není nějaký výstřelek kluků od Červeného kostelce.